Vážení cestující. Mimořádný motorově elektrický povinně místenkový rychlík nejvyšší kvality číslo 2022, Čechoslovakia, dopravce České dráhy, ze stanice Hranice v Čechách, Studánka, Podhradí, Štítary, až předměstí, až město, až Hazlov, Vojtanov obec, Františkovi Lázně, Františkovi Lázně Aquaforum, Cheb, Cheb Všeboř, Stebnice, Lipová u Chebu, Salajna, Dolní Žandov, Lázně Kinžvart, Valy u Mariánských Lázní, Mariánské Lázně, Chodová Planá, Planá u Mariánských Lázní, Brod nad Tichou, Pavlovice, Ošelín, Svojšín, Milíkov, Stříbro, Vranov u Stříbra, Sulislav, Pňovany, Pňovany Zastávka, Plešnice, Kozolupy, Vochov, Plzeň Křimice, Plzeň Zadní Skvrňany, Plzeň Jižní předměstí, Plzeň Hlavní nádraží, Plzeň Doubravka, Ejpovice, Klabava, rokicany, Svojkovice, Holoubkov, Míto, Kařízek, Kařes, Cerhovice, Hořovice, Praskolesy, Stašov, Zdice, Králův dvůr Popovice, Králův dvůr, Beroun, Srbsko, Kalštejn, Zadní Třebaň, Řevnice, Dobřichovice, Všenory, Černošice Mokropsy, Černošice, Praha Radotín, Praha Velká Chuchle a Praha Smíchov s příjezdem ve 14 hodin 56 minut přijel na nástupiště číslo 1. Vlak dále pokračuje do stanice Praha-Libeň, praha, praha Kije, Praha-Dolní Počernice, Praha-Běchovice, Praha-Běchovice-Střed, Praha-Klánovice, Úvaly, Tuklaty, Prostoklaty, Český Brod, Klučov, Poříčany, Tatce, Pečky, Cerhenice, Velim, Nová Ves u Kolína, Kolín Zastávka, Kolín, Kolín Dílny, Starý kolín, záboří nad labem, týnec nad labem, kojice, chvaletice. Řečany nad labem, lhota nad přeloučí, přelouč, vali u přelouče, pardubice opočínek, pardubice svítkov, pardubice hlavní nádraží, pardubice pardubičky. Pardubice černá zabory, kostěnice, moravany, uhersko, sedlíšťka, zámrsk, dobříkov uchocně, sruby, choceň, brandýs nad orlicí, Ústí nad Orlicí, Ústí nad Orlicí město, Dlouhá Třebová, Česká Třebová, Třebovice v Čechách, Rudoltice v Čechách, Luková u Rudoltic v Čechách, Žichlínek, Krasíkov, Tatenice, Hoštejn, Lupěné, Zábřeh na Moravě, Lukavice na Moravě, Mohelnice, Moravičany, Červenka, Střeň, Štěpánov, Olomouc hlavní nádraží, Grigov, Brodek u Přerova, Rokytnice u Přerova, prosenice, osek nad bečvou, lipník nad bečvou, drahotuše, hranice na Moravě, bělotín, polom, jeseník nad odrou, suchdol nad odrou, hladké životice, studénka, jistebník, polanka nad odrou, ostrava Svinov, ostrava Mariánské hory, ostrava hlavní nádraží, Bohumín, dolní lutině, Ditmarovice, Karviná hlavní nádraží, Louky nad Olší, Chotěbus, Český Těšín, Propice zastávka, třinec konská, třinec, třinec centrum, vendrině, bystřice, hrádek, návsí, bocanovice, mosty u jablunkova, mosty u jablunkova zastávka, Svrčinovec. zastávka, čácea, čácea mesto, ošťadnica, krásno nad kysukou, ochodnica, kysucké nové město, rudina, brodno, žilina, Těplička nad váhom, varín, nězbudská lůčka strečno, Vrůdky, Vrůdky nákladná stanica, Sučany, Turany, Krpeljany, Ešútovo Radkovo, Kraljovany, Stankovany, Ljubochňa, Švošou, Hrboltová, Pružomberok Rybár pole, ružomberok, Lisková zastávka, Liptovská teplá, Liptovské vlachy, Liptovský Mikuláš, Okoličné, Podtureň, Liptovský hrádok, Kráľova lehota, Východná, Važec, Štrba, Štrba. Zastávka, Lučivná, Svit, Poprad Tatry, Gánouce, Spišský Štijavnik, Vidrník, Letanouce, Spišské Tomáškouce, Smižany, Spišská Nová Ves, Těplička nad Hornádom, Vítkouce, Olcnava, Spišské Vlachy, Krompachy, Rychnava, Kluknava, Margekany, Margekany Zastávka, Ružín, Malá Lodina, Veliká Lodina, Kysak, Trebejov, kostoliany nad Hornádom, Těhanouce, Košice. Košice předměstě, Krásna nad Horná dom, Nížná myšlia, Vyšná myšlia, Bohdanouce, Ruskou, Slanec, Kalša, Kuzmice, Michaljany, Čerhou, Slovenské Nové. Mesto Borša, Streda nad Bodrogom, Somotor, Veliký Horeš, pribeník, Dobrá, B.J.L., Čírna nad tisou za Stáuka a Čírna nad tisou s odjazdom, Ehm, Pardon, s odjezdem v 16 hodin 0 minut. Upozornujeme cestující, že tento vlak je povinně místenkový. Ve vlaku neplatí jízdné van Prodej jízdenek do tohoto vlaku zajišťují České dráhy a železničná společnost Slovensko. Vozy první třídy číslo 361 a 362, restaurační vozy číslo 363 a 364, a vůz pro přepravu cestujících na vozíku s oddíly pro cestující s dětmi do 10 let a se službou úschova během přepravy číslo 365 jsou řazeny v přední části vlaku. Lůžkové a lehátkové vozy číslo 371 a 372 jsou řazeny na konci vlaku. Upozorňujeme, že do lůžkových a lehátkových vozů číslo 371 a 372 je možný nástup a výstup cestujících pouze v obsazených stanicích. V neobsazených stanicích nelze nastupovat ani vystupovat. Upozorňujeme cestující, že vlak nečeká na žádné přípoje. Předpokládaný příjezd vlaku do stanice Čírna nad Tisou je asi zítra v 6 hodin 40 minut. Prosím pozor, služební hlášení. Žádáme příslušníky policie České republiky, aby se dostavili k vlaku číslo 2022, Čechoslovakia, neboť dochází k neustálému porušování zákazu kouření ze strany cestujícího. Vyzýváme zaměstnance jídelních a lůžkových vozů, aby se s jídlem, pitím a lůžkovinami dostavili k vlaku číslo 2022, Čechoslovakia. Vážení cestující, dbejte prosím své osobní bezpečnosti a nenastupujte do vlaku bez řádně zakoupené jízdenky. V opačném případě vám hrozí problémy ze strany policie České republiky, českých drah a zprávy železnic. Děkujeme za pochopení. Přejeme vám příjemnou cestu.